Cesty, Tak, teď nevím, jestli natáčím. Já natáčím. Učesaný? Možná. Nevím. Tak, tohle máme výhled z okna. Máme podskrovní pokojíček. Tam je obrovský jezero, tam se chodí rybařit. Tady se spí s Tanem. Tady se bude dělat Puppenschlafen. Tady spí Miloške. Už to tady bivakujem. Tady jsou nějací rybáři, jsou asi na rybách. Tady je hajzlie. Jsou. No. Jak to tady vypadá? Tak. Nějaký obýváček, technické místnosti, obýváček, jídelníčka, kuchyňka, hajzlík s vanou. No, to jsem já. Jo, jsem učesaný, to je dobrý. Tak. Luxusní klika, jestli to vidíte. No, bude i zvenku, možná. Tak. Vypadá to pěkně. To by se mi líbilo na baráku. Tak. Jinak, to, kde se teďka nacházíme, se jmenuje White House. Jo? Je to moc pěkný baráček. Mašiny jsou tady, pro nějaké věci ještě. Pan majitel bydlí tam, prostředkovává zážitky, podpětovaný viking, ale je z Německa. Na ruce má asi 100 jmen vytetovaných a to všechno jsou jeho pejsci. S těma tady pořádá, když je sníh, což bývá třeba za 14 dnů, tak pořádá psi spřežení, to semka dojede bambilion lidí a jede se s pejskama. Pejsky mají tady. Pejsci dělali před chvilkou hrambajs, jeden udělal a pak všici, jo. Je jich to fakt moc, těch psů. Ale mě to nevadí. Tak. Tady dole kolem chatky chodí sobíci. Teďka odešli do prdele, ale oni přijdou. Já si to snažím všechno natáčet. A tam je jeden sobík. Já si to snažím všechno natáčet, jenomže tady je tolik komárů. Já vyjedu a za 20 metrů už kamera nevidí vůbec nic přes ty komáry. To si asi všiml, když něco natáčím. Tam je sobík. Nevím, jestli ho vidíte. Je tam. A má úplně uprdele, že tu někdo chodí, nebo to. Jemu je to úplně jedno. Koupili jsme chlebík, dáme maso. Oni mají zvonečky. Bylo jich tam víc. Teď jsou tamhle. No, a jsou fuč. Jsou tam. To tu asi chovají místo kráv nebo něco. Tady je takový stan. Asi jako odvážlivce. Tady už se roztápí.
Ahoj. Takhle se to tady toulá. A kam by to taky chodilo, že? Všude je to stejný.